Dneska máte in-house dva lidi, jo, kteří dělají shop. Ne, teď já čtyři alebo pěti lidi jsou to interně v současnosti. Začalo to na dvou, nebo začalo to na jednom. Potom takže není to jako docela velký roční náklad, je to samozřejmě. Ano. Ale bude to tím, že asi pořád vyvíjíte dál a dál, že jo? Různé integrace a nové moduly. Přesně tak, a to rozšíření toho týmu bylo právě způsobené i tým softwarem Money, který jsme implementovali. Takže tam jsme potřebovali jako i posílit, to byl obrovský projekt, jako, který troška myslím, že zbrzdil letos firmu. Teďka mi napadá, jestli vlastně ten váš interní tým, máte to pod kontrolou, ale jestli vás někdy nebrzdí, jestli by třeba nebylo lepší koupit nějaké sofistikované řešení, které už ten respons má v sobě, různé datové konektory. Jako vím, že byly i úvahy v ranějších letech třeba koupit si nějaký hotový engine? Asi nebyly z toho důvodu, že ten e-shop nebo ten webové IT máme od začátku in-house a myslím si, že je to dobrá volba a asi by som to nemenil za nějaké řešení. Jako zrovna tady to může být nějaká brzda, ale jinak si myslím, že to má veľa pozitív a to, jak se odlíší třeba od konkurence, urobit něco netypické, něco, co sami si vyvinete. A to se zeptám, inspirujete se typicky třeba u zahraničních shopů s vaší komoditou v Německu, si říkal, tam jsou 3-4 mega hráči, nebo se inspirujete cross prostě všemi komoditami, vidíte někdo něco hezkého? Tak do toho oboje, určitě i v zahraničí, jak například v Německu nebo v západní Evropě, v Americe, tak i na českom trhu je veľa inspirací. Spíš tady jako v jiných komoditách, ale je tu hodně veľa inspirací. Ono je potom treba dávať pozor, že to, čo zase funguje v Anglicku, v Nemecku, v Amerike, nemusí úplně fungovat z toho frontendového pohledu, jako by u nás. No už aj tie weby v Maďarsku som si všiml trošku iné. Tak jako zase inšpirujeme sa, ale s nějakou lokálnou implementáciou. Takže to nejde slepě okopírovat, že ta mentalita... No, alebo možná aj menu jsme diskutovali před rokom a pol a tiež jsme jako potom spali, OK, tak tuto sice krásně funguje, ale to neznamená prostě, že v Čechách jsou na to ľudia zvyknutí, aby jsme neprišli s něčím, čo je prostě tak moderné, že zrazu člověk nebude vědět, alebo matka objednať.